Ne. A pičko. Jednoduše zlení. Kindermléční řez. To nejlepší, co si dát nevím. Moje děti milují Vivovit. Nyní jsem objevila novinku Vivovit cuzavé tablety u dětí. Mé děti rostou a potřebují různé vitamíny. Proto mám pro Evičku Vivovit Junior a pro Léďu Vivovit Cool. Navíc mají skvělou chuť lesních plodů. Ochutnejte vzorky zajímavé žádná. Vivovit. Jsi božkavý. A to soustředěné. A ještě si zatleskej, paci, paci. Výborně. Myši, paci, paci. Paci, paci udělej.